Přeji krásný den. Vítám vás u Týdne v regionech. Pojďme se podívat, co se přihodilo v uplynulých dnech. Ve Vyšším Brodě letos probíhá dlouhá rekonstrukce průtahu městem, která je rozdělena do několika etap. Aktuálně probíhá pátá etapa, která si vyžádala úpravu provozu i v několika přilehlých ulicích z důvodu objízdné trasy právě přes tyto ulice. Více už v naší reportáži. Ve Vyšším Brodě se během letošního roku opravuje frekventovaný průtah městem od Kaplice směrem na Studánky. Rekonstrukce hlavní komunikace do města přinesla řadu dopravních omezení. Některé ulice jsou nyní jednosměrné. Chtěl bych tímto apelovat na všechny řidiče a hlavně na místní řidiče, aby dodržovali, respektovali v tuto chvíli přechodné dopravní značení a nejezdili protisměrem. První objízdná trasa vede ve směru na Lipno nad Vltavou ulicí 5. května Zahradní ulicí a ve směru od Lipna vede objízdná trasa ulicí Pohraniční stráže a ulicí Martinkovská. V současné chvíli práce pokračují pátou etapou. Ta by měla být hotová 7. července. Pak se stavba přesune na náměstí. To změní dopravu ve směru od Studánek. Kdy bude jednosměrně svedená doprava druhou stranou náměstí, to znamená okolo řeznictví Boháč, dolů na křižovatku. V tuto chvíli obyvatele trápí především zúžený vjezd do ulice 5. května. Přesunuty musely být také zastávky autobusu. Vím, že od občanů docházelo k určitým připomínkám, bohužel nedošlo ke změně projektu a ve chvíli, kdy jsme se o to nějakým způsobem snažili my, tak už bohužel ta stavba byla takovým způsobem rozjetá, že se do toho nedalo zasáhnout. V rámci rekonstrukce průtahu se město dočká nové dešťové kanalizace, pokládají se nové optické kabely, bude se dělat kamenný chodník a samozřejmě nový povrch vozovky. Bližší informace o aktuálních dopravních omezeních lidé najdou na stránkách města. Blíží se doba dovolených, na kterou se bohužel těší také zloději. Domy a byty zůstanou prázdné a je tak pro ně snadnější objekt vyloupit. 21. června si proto připomínáme Mezinárodní den proti vloupání. Záběry bezpečnostních kamer v Ostravě pomohly odhalit recidivistu, který kradl na co přišel. Vloupání mu policisté prokázali 12. Způsob provedení byl vždy stejný, používal hrubou sílu a buď rozbíjel skla nebo vypáčil dveře. Vykradl například školku, firmu nebo rodinný dům. Obviněný muž s kriminalisty spolupracoval, ke svému jednání se doznal a také sdělil místa, kde některé věci zpeněžil. Tento recidivista byl už 17krát trestaný a jemu podobných je mnoho. V těchto dnech pro ně začínají žně, kdy v době dovolených nechávají majitelé své domy a byty bez dozoru. Je proto důležité se na odjezd připravit. Je vhodné se ujistit, zda máte všechna okna uzavřená a vstupní dveře do bytu uzamčené. Je dobré kombinovat také mechanické a elektronické zabezpečení. Dnes lze zakoupit cenově dostupné digitální spinací hodiny, které nám v nastaveném intervalu můžou zapnout a vypnout televizi, rozsvítit světlo nebo třeba rádio. Loni bylo v naší zemi vykradeno 1745 bytů a 2528 rodinných domů. Pokud se někdo stane obětí vloupání, bylo by vhodné okamžitě zavolat na linku 158, do objektu určitě nevstupovat. Pokud potřebujete se zabezpečením domu či bytu poradit, policie vytvořila mobilní aplikaci Zabezpečte se, kde všechny podrobnosti najdete na jednom místě. Tomáš Kořistka, Televize Polar. Zahrady a zámek v Kroměříži patří už 25 let mezi památky UNESCO. Tuto událost připomnělo slavnostní setkání v obnoveném sněmovním sále za přítomnosti významných hostů. Rok 2023 je v Kroměříži plný významných výročí. Město si připomíná 760 let svého trvání, 350 let od založení zámecké obrazárny a to, že arcibiskupský zámek spolu s podzámeckou a květnou zahradou jsou už 25 let na seznamu světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO. A právě to bylo důvodem slavnostního setkání, které se uskutečnilo právě v srdci samotné památky. My jsme za těch 30 let zažili poměrně velkou dynamickou změnu v tom vlastnictví a zároveň došlo samozřejmě k velkému razantnímu zdražení všech komodit, které do toho majetku patří. To znamená jak práce lidí, tak stavební materiály,
energie, takže chápu, že vlastníci těch nemovitostí, které jsou zapsané do paměti UNESCO, potřebují pomoc. A myslím si, že tak, jak je to nastavené a jak s tím pracujeme nejenom my na kraji, ale i na městě Kroměříž, tak věřím, že společně s arcibiskupstvím tyto krásné prostory a zahrady udržíme. Zrekonstruovaný sněmovní sál ožil programem, ve kterém vystoupili studenti z konzervatoře Pavla Josefa Vejvanovského Kroměříž. Hudbou a slovem významných osobností si všichni přítomní připomněli událost, která přesahuje Kroměříž i Českou republiku. Sluší se poděkovat a mám to i na srdci poděkovat těm lidem, kteří se podíleli na tom, že památky máme zapsány na seznam světového kulturního dědictví. Poděkovat i jejich tvůrcům, především Karlu II. Lichtenštejnu z Kaltstelkornu, ale poděkovat i současným osobám a správcům, kteří se o ty památky starají. To znamená, především je to arcibiskupství Olomoucké, je to Národní památkový ústav, je to Zlínský kraj, ale je to také klub UNESCO. Letos chce Zlínský kraj finančně podpořit čínský pavilon v Podzámecké zahradě a restauraci krovu na arcibiskupském zámku. Karlovy Vary prožily jednu z nejdůležitějších akcí roku 2023, a to slavnostní otevření zrekonstruovaných císařských lázní nedaleko hotelu Pup. Oprava této památky začala v roce 2020 a původně měla stát 830 milionů korun. Postupně ale cena díla překročila miliardu. Na financování se zhruba polovinou podíleli Ministerstvo kultury a město Karlovy Vary. Zbytek zaplatil Karlovarský kraj. Karlovy Vary císařské lázně po 30 letech se dočkaly rekonstrukce, která skončila tento týden. Na slavnostní otevření přišly stovky pozvaných hostů, mezi nimi i herec a moderátor akce Marek Eben. Dneska, když si pustíte zprávy, tak vidíte jenom domy, které jsou zbořené, které hoří, vidíte všechny ty snímky z té Ukrajiny, ten zmar. A najednou tady máte prostě dům, který se vlastně zrodil z popela znovu v nádherné podobě, takže mě to velmi těší. Hlavním investorem rekonstrukce císařských lázní byl Karlovarský kraj. Císařské lázně se opět stávají jedním z nejatraktivnějších míst Karlových Varů. Samozřejmě i Karlovarského kraje, bude to velké lákadlo pro návštěvníky, ale pro i obyvatele. Takže se budeme těšit, že budou opravdu plné, a myslím si, že to obrovský impuls zase pro jednak místní obyvatele být sounáležití se svým městem a regionem, a je to obrovský impuls pro návštěvníky přijet do Karlových Varů. Město Karlovy Vary se podílelo 120 miliony korunami na rekonstrukci císařských lázní a já mám obrovskou radost, že se ta rekonstrukce podařila. Je určitě důležité poděkovat všem, kteří nesli ten štafetový kolík, ale potlesk zažívá vždycky ten poslední, který probíhá cílovou páskou. Já děkuji Karlovarskému kraji, děkuji ministrovi kultury za to, že podpořil opravu císařských lázní, ale je důležité poděkovat také těm, kteří rozbíhali tu štafetu, a tou byla exhejtmanka paní Jana Mračková-Vildumecová. Z kapacitních důvodů se slavnostní otevření císařských lázní koná 3 dny. Začalo ve čtvrtek a skončí v sobotu. Pokaždé bude program stejný, jak ale říká hejtman Karlovarského kraje. Rekonstrukce památky nebyla jednoduchá. 3letá rekonstrukce Národní kulturní památky císařské lázně dospěla dneska ke svému konci. Byla to cesta složitá, trnitá. Začínalo se se zakázkou na rekonstrukci samotné budovy, kdy ještě nebyl řešen obsah. Atrium této budovy bylo řešeno jako venkovní exteriérový prostor. My jsme udělali změnu proto, aby to atrium bylo celoročně využitelné. Dnes je tam unikátní vestavěný koncertní sál, který má obrovskou přidanou hodnotu právě k užitnosti té budovy. Město Karlovy Vary má obrovskou radost, že se mu vrací zpátky ty historické ikony. Před 2 lety se nám podařilo obnovit vřídlo, otevřít znovu výtrysk vřídla, ale to téměř po 30 letech se otvírají císařské lázně. Máme z toho obrovskou radost, protože císařské lázně jsou nejen velkou kulturní památkou, ale také zajímavou lokací například pro filmové ateliéry, protože spousta lidí určitě ví, že se v císařských lázní natáčelo například Casino Royale, to znamená jedna z těch nejlepších bondovek. Součástí interiéru jsou expoziční okruhy pro návštěvníky. Vznikne tady také infocentrum a císařské lázně budou v provozu 365 dnů v roce.
V těch prvních letech sem přišlo za rok třeba necelých 300 tisíc návštěvníků. Tak kdybych přišlo 150, tak si myslím, že by to byl krásný úspěch. Císařské lázně v Karlových Varech byly postaveny v letech 1893 až 1895. Staly se vlajkovou lodí tehdejšího lázeňství císařské monarchie. Od roku 1958 se staly památkou, která ovšem chátrala. V roce 1994 byla budova uzavřena. V roce 2008 ji stát bezplatně převedl na Karlovarský kraj. Teprve v roce 2020 začala oprava této národní kulturní památky. Celkově vyšla rekonstrukce na 1,4 miliardy korun. Z toho 400 tisíc dalo Ministerstvo kultury. Z Karlových Varů Miroslav Sedláček, televize ZAK. Pokud uvažujete o stavbě nebo rekonstrukci domu, asi své rozhodnutí dlouho neodkládejte. Plány Evropské unie by totiž celý projekt mohly výrazně prodražit. Evropská unie chce kromě pravidel pro auta výrazně zpřísnit i požadavky na ekologičnost staveb. Podle některých informací by část Europarlamentu chtěla prosadit povinné zateplování domů, omezení spalování uhlí pro vytápění nebo nutnost pořídit na budovy fotovoltaické panely. V podstatě kolem roku 30 už by neměly být budovy štítku G, ty, co by je měly, tak by si v důsledku, není to ještě rozhodnutý, ale mohli třeba připlatit na pojištění nebo na hypotéce, takže my uděláme maximum pro to, aby tento nesmyslný návrh neprošel. Týká se to třeba i výstavby nových budov, kdy se naopak počítá, že za pár let by nové budovy měly být vlastně zcela bezemisní, a to jak budovy soukromé rodinné domy, tak třeba veřejné budovy. Je vůbec možné stavět jen pasivní domy nebo zrekonstruovat všechny stávající budovy, které potřebné parametry nesplňují? Bylo by na to dost materiálu, firem a především peněz? A pokud Evropská unie něco připravuje, což vím jenom z doslechu, tak to bude určitě hlavně se týkat technologií v těch domech, protože konstrukce už jsou dneska, řekl bych, na maximu, co se týká zateplení. A pokud to zvládneme, pokud na to budou peníze, jak to zvládneme. Nové stavby se určitě prodraží, protože díky tomu, že tam tu technologii budete muset do toho domu osadit složitější, tak samozřejmě zaplatíte o pár set tisíc víc. Takže určitě do budoucna novostavby neslevní, ale zdraží z toho důvodu, že tam budou muset být víc věcí. Pokud by zákon prošel v navrhované podobě, mohlo by to teoreticky znamenat, že by se nové nebo zrekonstruované budovy musely odpojit od centrálního vytápění, protože novela by znamenala povinný přechod na energie bezemisní. No, je zde riziko, že by při významné rekonstrukci, například třeba plavecký bazén nebo škola, tak musela přejít na plnohodnotně obnovitelný zdroj, a to samozřejmě není dobře pro ty naše soustavy centrálního vytápění, které dávají smysl jako celek, a v případě, že se nějaká důležitá část odpojí, tak to jednak může prodražit ceny tím, co zůstanou. Většina lidí, když s námi staví konkrétně, tak někteří používají krbový kotel a nebo pouze na dřevo a na pelety, takže tam si myslím, že se to netýká. Pokud se to bude týkat, tak to budou nejspíš uhlí a jiný paliva. A pokud to zakážou, tak to bude zakázané. Věřím, že se nám tohle podaří buď to odsunout o několik ještě let dál, tak aby byl prostor to po evropských volbách změnit, a nebo se nám to podaří úplně s odpuštěním zabít. Pokud tedy byť jen uvažujete o stavbě nemovitosti, určitě se vyplatí sledovat novinky, ale i uvažované návrhy nejen české, ale i evropské legislativy. Pro televizi ZAK Jiří Klapálek. V roce 1921 se v Česku začal hrát volejbal, neboli odbíjená. Hned o dva roky později vznikl choceňský klub, který tehdy pomohli založit studenti z Prahy. Dlouhodobá obětavá práce a nadšení několika generací dovedla oddíl až na práh z tých narozenin. Jubileum pojali v Chocni ve velkém stylu. Exibiční zápasy všech kategorií, medaile a poháry pro mládež, kronika, výstava historických fotek i výroční trička. Dorazila také spousta gratulantů. Těch 100 let vydržet, to je obdivuhodný v jakýmkoliv oboru lidské činnosti. Vždycky je hrozně lehký začít s něčím, ale udržet to při životě, tak to je úžasný. Nejvíc mě jako udivuje, kolik tady mladých lidí, že mají tu základnu takhle širokou na Choceň, která nevídaný. Řečeno čísly, oddíl má kolem 160 členů, z toho je přes 100 mládežníků. Je hlavně významný pro region tady, a tu práci dělají dlouhodobě dobře, je to postavený na velkým elánu těch lidí, kteří kolem toho klubu jsou schopni přivádět stále nové děti. Mně to přijde jako zajímavý sport a
celkově kvůli kolektivu, že to je týmový sport a celkově se nasmějem. Je to za mě hezký, nedá se tady k tomu nic vytknout. Velkou zásluhu na tom všem má pan Alois Vrátil, místní legenda. Na různých pozicích v klubu působil 62 let. Pamětní deska na jeho počest nyní zdobí místní areál. Celý život strávil s tímto volejbalovým klubem. Začal hrát jako malý, prošel všechny kategorie, potom trénoval, nakonec byl předsedou. Není člověk, který by si to víc zasloužil. Ze svých nástupců by měl Alois Vrátil určitě radost a pokud chocenským jejich entuziasmus vydrží, oslavy 200 je určitě neminou. David Záruba, Televize V1. V Olomouci se konaly celostátní sportovní hry sluchově postižených žáků. První den patřil na stadionu TJ Lokomotiva Atletice. Na programu byl i basketbal, malá kopaná a plavání. Děti se na hry celý rok připravovali, ale nešlo jen o sportovní zápolení. Ve světě sluchově postižených šlo o svátek, protože pro neslyšící je opravdu to nejdůležitější se potkat. Olomouc hostí celostátní sportovní hry sluchově postižených žáků za účasti 250 mladých sportovců ze všech 12 speciálních škol, které se jim v republice věnují. Musím říct, že to je ve světě sluchově postižených svátek, protože pro neslyšící je opravdu to nejdůležitější se potkat. On málo kdo ví, že sluchové postižení je to nejtěžší pro život ve společnosti i pro vzdělávání. Akci organizuje Olomoucká škola pro sluchově postižené. První den patřil atletice na stadionu TJ Lokomotiva. Máme běhy na 60 metrů, 800 metrů a 1500 metrů a z technických disciplín máme výšku, dálku a vrch koulí. Odlišnost startu našeho je taková, že vlastně žáci musí být naučeni jak na povely ukazování, tak na povely odezírání, musí rozumět tomu, vlastně, co po nich vyžadujeme, tomu pojmu, a to se vlastně učí od malička. Při jednotlivých sportovních disciplínách není až takový rozdíl v tom samotném průběhu. Nejdůležitější je asi vlastně, že sluchové postižení komunikují pomocí znakového jazyka, takže mít trošičku trpělivost, všecko odznakovat. V čem soutěžíš a co říkáš tedy na ty hry? Basketbale soutěžím a taky v atletice. Každopádně sport, jak víme, je to nejdůležitější, co nás v životě potkává. Nehýbeš se, nemyslíš, co si budeme říkat. Takže my se opravdu snažíme udržovat děti v trvalém pohybu. Je to součástí našich vzdělávacích programů. V Olomouci se koná už 58. ročník celostátních sportovních her sluchově postižených. Trvají 3 dny. Na programu byl také basketbal, malá kopaná a plavání. Následně v sobotní den bude pokračovat vlastně rozstřel finálových skupin v malé kopané v basketbalu a odpoledne máme završení celých her vyhlášením slavnostním v naší škole. Děti se celý rok připravují a faktem je, že se odsud potom rekrutují reprezentanti v rámci olympijských záležitostí, mezinárodních turnajů a tak dál. Jo, hraju hokej. A sport mám velice ráda a baví mě. Milan Brauner, Televize Morava. Jedna z nejstarších slavností v České republice, jejíž historie sahá na počátek 18. století, ožila v Jemnici na Třebíčsku. Jako každoročně oslavy započaly v pátek slavnostním průvodem. V červnu po svátku svatého Víta se každoročně v Jemnici koná slavnost s názvem Barchan. Historická slavnost patří mezi nejstarší v Čechách a na Moravě. Prokazatelné je, že se už uskutečnila v roce 1713. Jemnice je Barchan a Barchan je Jemnice. My tady s tím žijeme, je to náš největší svátek a věc, která naplní mysle a duše celé Jemnice. Slavnost připomíná, že v roce 1312 se vydal král Jan Lucemburský do boje na Moravu proti loupeživým rytířům a svoji mladou choť Elišku Přemyslovnu svěřil do péče měšťanům v dobře opevněné Jemnici.
Průběh oslav se v minulosti často měnil. V současnosti je Barchan zahájen v pátek v podvečer průvodem měšťanů. Já jsem rychtář historický a je to průvod, který zahajuje slavnost Barchan a já už se zúčastnil asi po 15. Mě to baví proto hlavně, že jsem folklorista tělem i duší a je potřeba ten folklor si udržovat nadále a proto to dělám s nadšením a rád. Průvod projde městem až k radnici, kde je vyvěšen barchanický a městský prapor. Burgmistr pak otvírá tržnici a Maashausy k pořádání slavnosti. Oslavy jsou tím oficiálně zahájeny. Slavnost Barchan trvá vždy od pátečního večera až do pondělí. Kromě historické části jsou jeho součástí i koncerty nebo pouť. To je pro tentokrát Týdne v regionech už vše. Přeji krásný den a příjemné sledování dalších pořadů.